Takže čau, tady Aleš Play a vítejte u dnešního videa a dnes to je Minecraft Survival a dnes je tady se mnou Edík 1 a Tom 10. Takže čau. Bum bum bum, grege bum bum. Hej, pojďte hrát. Tak jo. Těžit? Já jdu těžit dřevo. Já taky. Takže přijďte na ten páčí. Ty krás, to je mistr. Hej hoši, já bych dal ty kruháce a dám. Buď ticho, teď hrajeme Survival. A co to je? Vysvětli to divákům, ale si když to neví. Že když jeden umře, tak se vyjde. Fakt? Ale neví. Ne, jako objede kolečko. Víte? Takže já se nejdřív natížíme dřevo a postavíme nějaký to, ne? Jeskyně. A hrajeme spolu nebo proti? Hej, mezi tím, než jsme to tady řekli teda kámo, tak se docela snívá. A jo. Kde se pochcel? Hej, mám jeskyni! Tady, Aleši, tady, kukuč, tady jedno kykope. Ty jo, to je jeskyně. Aha, ono to fakt jeskyně. Akorát to bych chtěl uhlí. Ale nejdřív si musíme udělat krumpáče, takže zalezte sem. Někdo udělá crafting. Já. Sakra. Do prdele, protože dělal čudlík. Ty bílý dřevo ne. Čeho se dělá tohle? Houbička. Proč jsi dělal bílý dřevo? Já nevím. To by se dělo. Tady máme zvonek, kdyby někdo přišel. Hej, kámo, a místo toho, aby jsem kliknul na... Řekněme někdo, co dělá Tomáš. Hej, a místo toho, aby jsem kliknul na tohle, tak kliknu na dveře. Takže máme dveře, no, super. Tak je tam dej. Hej, ale ještě nechci nic říkat, ale já hraju s váma. No tak pojď nemluví. Ale já vůbec nic nevidím a chtěl by to, aby jsme se dostali nějakým uhlí. Tomáš těží. Hej, vidím pavouka. Hej, já jdu na lov. Mám meč. Dejte pryč ten crafting. Tady máš dveře. Aha, mám to tady dveře. Hej, kamarádi. Hej, ty máš to. Jdu na pavouka. To má? No. Creeper. Tak zpátečku hoď. Jde po mně? Nejde, v pohodě. Tak ne. No, tak pojď zpátečku. Tady takový. Jdu na pavouka. To je creeper. No, tak pojď zpátečkou. Vidím to někde. Bohu creeper. To ne? Nevíš o tom něco? Hej, já mám to jeskyni. My taky. Jo, tak proto bohu creeper. Je tady další. Tome. A ten jde po mně. No kámo, ale on koukej, jo, co udělal Tomáš. No to byl creeper a Tomáš byl u něj a ono to bochlo, děsně umí nohu. Jo? A zebnou si? Ne, nezebnou. Tak se nestresuj. Srdíčko. Tak to jde. Počkej, ty jsi umřel? Nebo kdo tady umřel? Nikdo. Hej, otevřete mi? No já tady na tebe čekám celou dobu s otevřenýma dveřmama. Já vidím úplně jiný houby. Já bych se prosím dělal už je konečně den. Hej, Tome, co tam skrýváš? Jo, počkej. Tady pod tím jsou příšery. Tam byly 2 klíče. No tak tam. Hej, teď nezazvonil. Sorry, tak... Má zazvonit, vidíš ten čudlík? Musí to udělat tohle, vidíš, a my potom otevřeme. Proč jsi odpojil? Kdo? Já jsem odpojil. Že jsi odpojil sám. Já tě tady vidím, tak ne. Ty jsi odpojil sám. To nevadí, tak se napoj. Fakt? Jo. Ty jsi prodaná holka, ty jo. Já? Máš problém.
Kdo to je tady? Hoši, mám nový. Edík! Ty šulínu, dáš ti jednou okolo. Hej, kámo. Hej, ještě nikdo nezazvonil. Hej. Vypojď si na ten čudlík. Já mám nový. Hej, to byl můj zvoneček. Hej, vole. A já jdu na lov, mezi co vy tady. To je můj zvoneček. Já jdu na creepera. A nebo ne? Už je... Tam u tebe to řve jak pras. Že jo. Ty jsi blb. Tomáši, ty si... Vodu nahlá ke mně, ne? Já vyšel ven a tady u toho. Hej, koukej. Hej, koukej. Hej, koukej. Koukej. Já tak vyšel, on tady byl ten zombík, ale takový. Je tady Enderman, ale po něm nejdu. Hej, kuku. Rád by to chtělo, až bude den, tak bychom potřebovali najít uhlí. Já vím, kde je uhlí. Já už vidím. vidím. Tady pod tím dřevem. Jo, tak proto tam šel. Fakt? Tam byl klid vouchnout, tady pod tím je uhlí. Joši. Tak musíme to uhlí natěžit a udělat torčky a půjdeme tam. Hej, počkej, vlastně, já zapomněla, já musím zazvonit. Hej, sorry. Dun, dun. Tady pod tím. Já nevidím. Máš uhlí, těžíš uhlí? Hej, počkat. Hej, musíte mi natěžit kamen, tady máte ještě můj trumpáč zbývalej. Kamínek. Mám 2 kameny. Moje dveře. To sbíráš? Já vůbec nevím, kde jsou 2. Kdo je ve mně? To, nikdo. Počkej, co to je? Ty jsi dole, kámo. Kde dole? Já jsem se podkopal. Jo, ty jsi podkopal. Řekni mi někdo, kde jsem. No tady, koukej. To má, a jo, on ti tam dal krasťák, tak proto to nechci. Já ti zabiju. Au! Tak mi někdo hoďte blok. Já přeskočím přes Tomáše. Řekne mi někdo, jaký vůbec to tady dělá. Tome, Hej! já nic nedělám. Tomáše, musíš uhnout. Já stále Oupal za stolem. nemáš čím. Vědí. Hej, tady máte cestu. To by se měl taky musel najít, víš. Děkuji se. Hej, díky za kamínek. Slyším ta od Já vím, tady to je. Hej, tak máte uhlí? Ne, Tomáši, nemám jenom kamínek. máš uhlí? Potřebuji sebou ochránku. Kde je crafting table? Kde? Co? Kdo dal kam ten crafting table? Když je celou dobu tady. No ne. Jo, tak si pojď kouknout, koukej. Tam celou dobu byl. Kdo to zase zakopal zpátky? Tome? Ego, já jsem Já jsem teď tam dal crafting table ke dveřím. No proč je to tak hrozný v té tmě? Já zapomněl, že ještě natáčím. Jo. Fakt, to se dobré. To žádný nevím, že si natáčím. Můžeš skočit nahoru. No výborný, to je pochybuju, že na tom videu bude něco vidět. Mohl bys nám to trošku odkopat? Jo, dobrý, hele, torčka. Takže vidíš. Dobře. Takových. Počkej, krating, bacha. Kámo, tolik. Hej, ne, dejte mi nějaký kamen. Dejte mi kamínek. Já jsem chudej. Kamínek. Hej, zasnul. Rozsvíťte. Dejte mi kamínek.
Koukni se na mě, Hej, Aleši. vždyť já mám... Počkej, co? Aleši, koukni na mě. Aleši. Koukni na mě. Se nechce. Prosím. Aleši, koukej, tady. Tome, koukni na mě. No. Aleši, koukni na Bylo mě. na spawner, ne? Jo. Aleši, koukni na mě. Tak jestli ho tak budeme mít hodně, ale železo. Koukni na mě. Okej. Prosím. Děkuji. Koukni na mě. Tady. Dej mi kamínek. Já nemám tak silnatý. Já nemám kumpa. Jo, díky. Tady 3. Čekej, tady uhni. No, už mám kumpa. No, mám se ještě na meč. To ne? No. O, tady uhlí, jak něco. To jsem byl. Pavel. Dobře. Ty už budeš mít na Google, v tom případě. Myslím, že tolik uhlí, co natěžíme, tak ani tolik nebudeme mít plamek. Ne? Tam, Bude někdo za mnou? A potřebuji osvětlovače. no právě já nemám ani jedný to. A já nemám crafting. Myslím, že Má někdo crafting? já jo. To máš to ty páči. Kam zhodil? Aha, děkuji. No i co, Tome, co ty skrýváš? Papa, ty tam máš železo. To si tam půjdu. Hej, necháme radši nahoře nějakou truhlu, ne? Necháme místa, bychom moc skývit. Co? Kvůli mě? Ne. Tak my se s váma asi rozloučíme. Budeme se muset rozloučit. A teď nekecám. Tomáš tady našel železo, děkuju. No, já jsem úplně chudej. A my se s vámi rozloučíme a ukážeme se vám u dalšího dílu. Zatím čau. A vy se nerozloučíte? Tome? Čau.